Já nevím, to je takové trapné. Tak uveď. Takže a... to nejde, teď to je blbost. Pojď, Vicky, teď. 3, 2, 1. Pojď, 3, 2, 1. Takže ahoj, já vás vítám u mého, nebo u našeho prvního videa. Budeme mít společný kanál, určitě, že jo? Takže ahoj, já vás vítám u tohohle prvního videa a zatím ani nevím, jak se jmenuje náš kanál, každopádně bude náš společný. A já jsem teda Vicky, tohle je teda Kača a... Čau. Takže natočíme challenge Touch My Body. Body? Asi jo. Třeba. A neumíme anglicky, máme dvojky. Body, co máš, body, dvojku. Máme dvojku z angličtiny, takže body ani body nemusíme umět vyslovit. Ano. Takže jdeme na to. Kdo začne? Já nevím, ještě šátek nemám. Já si začnu. To otoč. A vy mi zničíš zasenku. Ní do prdele. A pojď se. Otočíš, No, tak otoč takhle se. mi to uváž. Tak se otoč ty. Moje ucho. Au! A proč se tady máme nejsexější sluneční brýle? Co? Teď vypadám... Vypadáš furt stejně blbě, tak ne? Takže, by to nikdo nechápal, tak tenhle challenge spočívá v tom, že ten jeden vlastně má zavazané oči, jakože nic nevidí a dá tomu druhému prst a ten prst buď někam strčí nebo prostě něco prostě na svém těle. No, Někam píchnu a musím poznat kam. Jak asi začnem? Počkej, nejdřív ukážeme našim divačkám a divákům. Chcete to vidět? Já na tady. Co mi ohýváš to? Fuj, co to je? Ale víš, že sedíš, takže to není tvoje prdel. Jak to můžeš vědět? Ještě. Tak naposledy, jo? Tady, noha, tady. Ne? Tady, počkej, já vám to ukážu, tady. Tady to je. Ne. Tak nevím. Jak se sundej? Tady. To stojí. To se nepočítá. To se nepočítá. No teď já to počkej na to. Jde na řadu Kača. No takže doufám, že jste to... Takže teď vám ukážu, co teda dám Kači a bude to fakt bombový. Tak. No. Tak to je znosné. Co mokrá. Ještě? Jo. A naposledy. Ještě dva. Ty to si ani nedotkla. Počkej, to není tvoje tělo. To je něco mojeho a není to tvoje tělo. Co by to mělo? Víš, jak jenom touch my body, však jenom moje tělo. Tak to bude. Ty máš oliznutý pupík. Mokrý pupík. Chceš vidět, co to je? Jo. Tvůj žiajadelný krém. Takže, ale jako to bylo... takže lidi a Tak jdu já. pojď ještě ty. Pojď ještě ty, dokud to mám na očích, víš co je, co se chce. Jo? Tak Kačo, jde ještě jednou teda. No. Teď už to teda bude jako moje tělo, fakt slibuju. Takže... Tady, počkejte. Tady toto. Tak. Ještě jedno. To je prst. Kde? Na Hej, ty si ruce. díváš dole, ale. Já to nevidím, Vicky. No tak jde jako. Na ruce, jaký prst. Jak to ukáž? Ukáž to Přesně přesně. takhle, že jsi se jak dotkla, Vicky. Tak jako dotýkám si. Ne, fakt, jako kde? No takhle, ježíš, na mé prst. Tak prst, tvůj. prst? No. Ne, to bylo takhle. Taky prst. Ale ne. Ale já nevím, jak to je jako bodama. Že kde co? 0-0 furt. No, že? no. Takže pořád 0-0. A ukáž určitě divákům, kam je to stejně. Dej prst.
jenom. Ještě naposled. No, může. Takhle, ohyb. A zkus ještě trošku. Prostě tady. Jako relativně, ale tady. Ne tady. Jo, má Chápete to? Má bod, ok. A musíš se dívat tady. Však ale mě jde. Kolikrát jsme Já nevím hádali? vůbec, ale zatím jsme ani, no jako já mám 1 bod a ty máš 0. Jo? No, díky. Nejprst. Ještě? Jo. Je to někde na obličeji, ale nad pusou, nebo pusa. Zkus upřesnit. Opusej. No, jako bylo to tady, no. No to se počítá. Máš půl bodu. Diváci, chápete to? No mi dala 1,5 bodu. Ano. Takže já mám 1,5 bodu. A je to asi naposledy. Já už jdu dělat, že? Já nevím. Tak. Už? Tady toto tu. O, fuj, ty něco křu. Káča, ty jsi tak náročný. To je na krku. Kde? Tady. Jo? Mm. To poznala, protože jsem se jednou trefila špatně. Ne. No to je jenom prostě... Tak jo, tak tohle bylo naše celé video, snad se vám to líbilo, naše Facebooky a všechno budete mít dole v popisku. Dole v popisku. Takže prostě tam budete to mít a podívejte se určitě, dejte nám follow a mějte se pěkně. Řekni like. Čau! Jaký bude mít post jako konec? Čau. Tak jo. Čau! Takže ještě jsme se nemohli rozhodnout, co budeme mít jako loučení s vámi a rozhodli jsme se, že se s váma budeme loučit způsobem, který vám ukáže Kača. Začni ty. No, takže bude to... Čau. A je to čau. No, tak nějak, ale fakt nevím jako.